Já neměl tenhle sen být jako Christopher Robin, nebo jako Vilhoši, nebo jako Ed Sheeran. Je to tak, vyrazili jsme do kongresového centra za Leošem Marešem, kde pokračuje jeho první turné a tentokrát podzimní část. Tak pojďte se společně s námi podívat, jak to tady vypadá. Jako, že kdybych šel hodně do historie, fakt jsem ten sen neměl. Ale samozřejmě myslím si, že je to jako u vás. Myslím, že když vidíte všechny ty lidi, co jsou opravdu umělci, na rozdíl od nás dvou, tak jim to vlastně trošku závidíte a kdyby existovala šance, jak se tam jako vetřít, tak byste to udělal taky. Takže pobyt na pódiu je opojný a já jsem to zažil někdy kolem roku 2000 poprvé, když jsem měl jednu jedinou písničku, tři slova. A vlastně tenkrát mě úplně fascinovalo, že ty lidi to znali a začali ječet a opravdu říkám, aha, tak to je něco jiného než moderovat. No ale tak to pak byla dlouhá cesta, ale samozřejmě je to věc, která baví a hladí ego. A dělá člověk, co ho vlastně baví, jo? To vás nemůže nebavit. To je prostě opravdu proto vlastně koncertování. Já sice nespívám, ale vlastně ta emoce moje je stejná jako u lidí, co vlastně zpívají. Takže vlastně to vás nemůže nebavit, když dostáváte zpětnou odezvu od toho publika. Moderování je taková práce, to víte sám, takový řemeslo. A je to vlastně taky zábava, to moderování. Je to zábava, ale prostě there is no business like a show business. Prostě zpívání je fakt show business. Jo? Moderování taky, ale tohle je show business. Zpívání o trošku ještě jinde. No pojďme k tomu, ty vaší tour, podzimní tour, Leoši. Tak ta zajímavost, kterou já jsem si všiml, takže Matyáš Vorda, kterého jste si přidal do týmu, to je stage designista, ale hlavně ta zajímavost je taky, on je bývalý bubeník kapely Mandraže, tak na co si můžou lidi těšit? Jaká je ta změna vlastně s Matyášem Vordou? Matyáš Vorda je hlavně stylař. Já mu říkám, že je genius a vizionář, aby se byli skromní, že? Ale on prostě to vidí, ty světla. Já jsem ho chtěl vlastně, aby mi dělal tu túru už jarní a on neměl čas, protože dělal Viktora Šína s Kalinem, dělal vlastně Eurovizi, dělal Anděli vlastně produkci, jel turné s Mirai, s Evou Farnou, O2 Areny. Měl toho hodně, takže prostě jsme to tak jako ve finále trochu spíš splácali na jaře, že to nemělo jako jednotnou linku, jo? Byly to jako ty čísla. Byli fajn, ale neměli společnou zastřešovací linku, což by mělo mít to turné, že jo? Měl by to jako dělat jeden člověk. A to se nedělo. A teď se to vlastně sjednotilo na podzim díky Matyášovi. Takže já jsem vděčný, že si udělal čas. A mělo by to být, on tomu říká, on hezky popisuje svoji práci. Mělo by to být hezčí. Vedle mě stojí hlavní stylista této tour, prvního turné Leoše Mareše, Filip Vaněk. Filipe, tak prosím tě, jak moc je to náročný příprava toho celého tour, těch kostýmů, chystání, jak dlouho na tom pracujete? To turné, tohle, bylo asi i náročnější, než děláme O2 Areny, protože tady těch kostýmů a vystupujících víc a častěji se převlíkají, než o O2 Areně. A kdy jsme vyjížděli na turné? V dubnu? Myslím, že to bylo na začátku dubna, no, jaro. Na začátku dubna, tak od prosince jsme na tom dělali, na kostýme. Jaký kostým? 5 měsíců. Jaký kostým by si na Leošovi nedokázal představit? Nějaká věc, kterou by si v životě dokázal na Leošovi představit během turné, během jeho vystupování? Já si toho umím představit teda určitě víc než on, takže často já něco přinesu, mu řekne, to ses posral, já říkám, ale nic jim nebude. No pojďme k tím termínům toho podzimního turné. Začíná se v Praze, tady v kongresovém centru, dneska sedíme. A ten termín je specifický v tom, že začíná to 1. října, což je teď dneska, kdy to točíme, tak je to 5 let od smrti Karla Gotta, kde nás opustil. A zase ta trošičku ta pozitivnější věc, že 1/3 ranní show dnes porodila, tak měli jste to i s Katkou naplánovaný, že takhle to vlastně je to i specifický den pro vás, začíná se podzimní tur a pak tomu tedy obrovské události. Já tomu říkám kouzlo nechtěného, já to mám takhle celý život. My jsme určitě neplánovali koncert tady 1. října, protože jenom blázen by dělal show v úterý. A my jsme potom až vlastně nějak, když jsme to prodávali jako ty vstupenky, jak jsme si uvědomili, ježišmarja, to je to výročí toho Gotta. A vlastně to ještě vyšlo
tak geniálně, nebo geniálně, negeniálně, že vlastně Karel odešel 1. října, ale veřejnost se to dozvěděla 2. října až dopoledne. A my máme koncerty 1. a 2., takže jsme si vlastně na tyhle ty dva dny, na dnešek a na zítřek, připravili takový speciální číslo, ale je taková maličkost, jo, jako není to žádná jako velká věc, je to spíš taková spověď, takový vyznání. Vy jste měl tu možnost si s Karlem Gottem vystoupit v O2 Areně, pokud to říkám správně, tak na tohle vzpomínáte? No já jsem vystoupil s tou písničkou Být stále mlad na jeho O2 Areně. On mi to nabídnul, abych tam jako vystupoval, já jsem mu říkal, jakože to nemyslíte vážně. A na základě toho vlastně jsem říkal, tak co tam budeme dělat? Jakože, když teda OK, pozvání, a vlastně proto vznikla ta písnička, aby jsme tam měli co dělat, abych tam měl nějaký číslo. No a potom teda vystoupil on na mojí O2 Areně, když jenom nejednou. Bylo to vlastně shodou okolností jeho úplně poslední vystoupení v životě před publikem. Vlastně potom už ani jednou nevystoupil, už jenom jednou v divadle pro herce a zpěváky, ale už to nebylo standardní publikum. Byla to událost, tak já jako samozřejmě producent, mě bylo líto, že tam byl jenom jednou, že tenkrát byly ty koncerty 3 a on byl jenom jednou, takže mi to hrozně chybělo, protože každý okamžik s ním prostě jako kouzlil na tváři člověka úsměv. Prostě on přišel a všichni měli rohlík a když se rozáří slunce, prostě bylo to fajn. Takže toto je šatna Leoše Mareše. Kam vás tam nepustíme, tam taky nemůžem. Tady sídlí. Pojďme k těm koncertům, protože vy jste oznámil, tam máme, jsou 3 show v Praze a pak ještě pokračujete na konci vlastně tohoto týdne v Brně. Tam jich máte 5? My se vlastně přesuneme do Brna, kde budeme celý víkend, takže tam máme v pátek vyprodanou show večer, v sobotu jsou 2 vyprodané show odpoledne a večer, tak jsme přidali neděli, takže nedělní odpoledne, to je volné, kdyby někdo chtěl třeba, nevím, z Ostravy, to má blíž než do Prahy, tak může do Brna, nebo ze Slovenska hodně jezdí právě lidi do Brna, že to má jako ze Slovenska kousek. Tak prostě budeme v Brně v neděli už od 15 hodin, takže se stihnete vrátit domů na koupání. To nutkání jet znova tu turné, už jste o tom přemýšlel, že byste třeba naplánoval něco dalšího a na to navážu další otázkou. O tu aréně už jste byl, tak co třeba Eden? Tak já začnu od konce. Eden ne. Říká se, že nikdy neříkej nikdy, ale nemáme to v plánu, neplánujeme to a řeknu teďka, nebude to. Nevím, třeba v časem změním názor, ale v následujících letech to nebude. Takže tolik k Edenu. Co se týče to, že mi to bude chybět, no je to návykový. Samozřejmě, jakmile dojede tohle turné, tak začne po čase přicházet absťák, to je jasná věc. Takže to budeme nějak řešit a nějaké plány na rok 2025 už máme. Dokonce i máme místo, máme i termíny, ale zatím je to tajemství. Naopak, Báta, z těch kostýmů, co tady máme, tak co bylo nejtěžší, Leoše, přesvědčit, aby si to vzal na sebe? Tady ty džíny, proti kterým jsme nejdřív byla i Monika, i Leoš, a pak nakonec uznali, že je potřebujeme. Jestli se vám to dovolí. Tady máme další kostýmy pro tanečníky a zbylí účastníky Leošovýho turné a koncertu, boty, kloboučky, všechno. Všechno tady nachystané na dnešní odpolední část koncertu. No a teď ta zajímavá část, co má každý rád, hlavně já, a to je část cateringu. Catering je samozřejmě zdravý, takže ovoce, zdravý tyčinky, fitness, žádný řízky, protože to se nežere, že jo, před vystoupením, kávovar, všechno. A takhle to vypadá v samém zákulisí. Jaké bylo, když vlastně vaše dcera s vaší manželkou včera přišli na generální zkoušku, tak jaký to pro vás bylo, že vaše dcera, protože už je i ve věku, kdy to dítě vnímá, mluví, komunikuje s rodičema a už je s těma dětskama větší zábava, tak jaký to pro vás bylo, že vaše dcera přišla na tu generálku? Já jsem to nečekal. Já měl zprávu, že by se mohli třeba objevit na večer, ale že se neví, podle toho, jak se bude cítit, tak se vyspí. A najednou během odpoledne, evidentně teda nespala dlouho po obědě, najednou prostě my zkoušíme, najednou ve tmě proti mě běží taková malá postava. Tak já úplně, jakože, jo, a najednou tak jsem šel na bobek a ona mě objala, chytla mě a držela mě. A to je taky ten okamžik, kdy chcete, aby trval věčně, aby se čas zastavil. Já to někdy i tak jako dělám, že říkám, tak a stop, a teď prostě, ať tenhle okamžik trvá věčně. Bylo to pro mě strašně silný. Jako ona tady byla před půl rokem, ale jak říkáte, teďka prostě už
prostě je to treperenda, no, 2,5 roku, takže samozřejmě chvilku se ostýchala a pak začala blbnout. Prostě holčička, no, klasika. Když tady máme teda ty kostýmy všechny, který Leoš má, tak co je tady nejdražší kousek, co tady máme? Gucci salon v jednom kusu z přehlídky. A cena přibližně, jestli to můžeme říct na hlavu? 250 000 korun. Takže tohle jsou džíny za 250 000 korun, dámy a pánové. Pojďme ještě k vaší image, takže máte, opět jste se nabarvil, máte blondiatý vlasy, tak co k tomu vedlo se? Bylo to nějaký i to trošičku zase změnit, protože asi jste si to oblíbilo tu barvu, schytal jste spoustu pozitivních reakcí, jako nový David Beckham z České republiky, tak bylo to, aby ta tour zase byla trošku něčím jiným, tak jste si nechal tu blondiatou barvu? No já tomu říkám mladý z posledních sil, to odbarvení bylo jako for, že to měli moje synové a už jsem jakoby si nemyslel, že do toho půjdeme po druhý. Ale samozřejmě, jak jste říkal ty věci, tak to se mi taky líbilo, tak jsem si říkal, že ještě jednou, prosím, prosím, a to podzimní turné byla taková záminka, že vlastně jsem měl jako důvod to udělat po druhé. No, takže mě to baví teďka, ale časem se určitě samozřejmě vrátím k tomu té přirozenosti. A vaše paní vám to chválí doma? No moje paní by podle mě už jako klidně přivítala, kdyby už to jako přestalo. Myslím si, že teďka přimouřila oko, že teda dobře, tak turné, no tak OK. Tak ještě jednou, ale myslím si, že po třetí už to asi neklapne. Tady je ten původní kožich, je to tady jak v muzeu. A je to ten původní kožich Leoše Mareše. Já jsem si všiml, že tu máte spoustu kožichů. Tak jsou to všechno prý původní kožichy, to jsem se dozvěděl. Kolik se vám jich ztratilo? Máte přesně původní počet těch kožichů, kolik jste si kdysi kupoval? Dobrá otázka, myslím, že jeden se někde ztratil. Vůbec nevím, kde je, ale jinak mám všechny a jsou to opravdu původní kožichy, které byly celou dobu ve sklepě. Ani jednou nebyly v čistírně, jak říkám v textu, neprali se, takže je z nich cítit život. Protože já jsem se hrozně bál, že by třeba čistírna zkazila ten chlup, nebo že by se srazil ten kabát. Takže prostě takhle jsou se mnou 20 let a třeba při písnice Pán kožichů defilujou na tanečnicích a prostě úplně je to jako cesta do minulosti. Proč si myslíš, že ty kožichy jsou takovým fenoménem na Leošovi? Proč jsme kožich? Já bych to úplně nenazýval kožichama, kluci, on je to polyester. Filipe, moc krát děkuju. Pojďme otázku na závěr, kdybyste měl využít svůj obrovský dosah, který máte a vliv na lidi, tak na jaký téma byste ho využil? Jediný jedno téma. Já si myslím, že lidi se moc ovlivňovat jako nenechají, jo? Že prostě lidi si dělají sami jako názor, tak jako, že občas je zajímá, co si kdo myslí, ale že byste přímo třeba někoho k něčemu jako přived úplně z nuly, nebo přesvědčil ho třeba opaku své myšlenky, že to je velmi obtížné. Takže spíš je dobrý dělat věci, které vy považujete jako za správné a lidi milují, když si na to přijdou sami. To znamená, že neříkat jim, co mají dělat, ale třeba děláte to, protože to chcete dělat vy a tím, že to děláte, tak někdo třeba řekne, je to docela fajn a zkusí to taky. To znamená, nikoho nepřesvědčujete a vlastně to ovlivňování je nepřímý. To znamená, neříkám, Davide, pojďte cvičit, to nefunguje. Ale je teoreticky možný, že prostě třeba uvidíte něco a řeknete si, tyjo, že bych šel cvičit. Třeba uvidím tour Leoše Mareše. Spíš uvidíme vaše tour. Moje tour. To je ta inspirace. Když si vás uvědomíte, že tak to, co umí Mareš, tak to umím taky. Takže 2025 David Jordan a jeho turné. V O2 aréně jediný koncert. Ne, to se... Tak já jdu se přelíknout, jdu na setkání s fanoušky, je to za půl hodiny. Mějte se, díky za pozvání. Leoši, moc děkujeme. Na rozhovor, díky. Yeah. One, two, one, the place to be. Check it out. Yeah.